opichuje hejbala, aby mlátil žežulku? No to ne, no to ne, to není možné, aby takový velký člověk nosil takovýhle poznámky, to... Věruš! Ano, tatínku. U hejbalu mají psychologa, co kdyby jsme mu taky řekli? Tady... Na to psychologa, prosím. Ale vidíte, nás tady popichuje... Je nutné vštípit mu zásady společenského chování. Získá tím jemnost, takt. To udělá dospělý. Na to snad stačíme sami. Chyť v rádiu nějakou hudbu, já ho zavolám. Vašíku! Popichuje hejbala. Vašíku! Vašíku! Zastav se chvilinku, prosím. Jsme ve společnosti. Zavěř se. A ve společnosti se bavíme. No jo. Neříkej no jo. Něco pěkného mi povídej. Lidé mají být k sobě milí, upřímní, říkat si samé hezké věci. Ne se rvát jako zvířata. Pojď sem. Co zase ta poznámka, co mi četl tak? Já se to nevím. Nic mi neříkej. Povídej mi něco zajímavého. No jo, ale o čem? Sedni si. Hezky, elegantně. Řekla jsem elegantně. Dospělí, když nevědí, o čem začít řeč, začnou o počasí. Asi takhle. Ráno to vypadalo, že bude hezky. Ale pak se zatáhlo a vypadá to, že bude pršet. Je sucho. Bylo by potřeba, aby sprchlo. Je moc velké sucho. Co to plácáš, mami? Jak to dítě se mnou mluví? No, přece každý vidí, když se podívá z okna, jak je, tak proč by mu to měl vykládat? No, to je pravda, to je, když se takhle bude bavit se žežulkou o počasí, jak třeba se poperou. Když nic nehrajou, budeš nám k tomu zpívat. Já? No, budeme tancovat. Já neumím zpívat. Ale tatínku, nevymlouvej se. Co? Hezky. Ty jedno, polku. Škoda lásky. Vašíku, smím prosit? Dá. No, co jsem řekla? A nehraj si pořád. Kterou jsem základ tance dala. Je krok. A poskok. Krok. Krok. A poskok. Tak. Partnerku držíš takhle. Takhle, mami. To naše dítě je velké. No, tak no už... počkej. Vašíku, co to dělá? Začněte už. No, no tak zvásky. Krok a poskok. Krok a poskok. Krok a poskok. Drž rytmus hezky. Krok a poskok. Krok a poskok. Tak. No, tatínku. Lásky, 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 lásky. No to je rytmus.